chceš dělat? Musíme přece sehnat lístky na fandom. Hele, máme na práci důležitější věci, třeba moje video. Ahoj mega lidi, vítejte u nového videa, jsem Alex. Nemáš 3 lístky? No ne, holky ne. Tak ať tě to ani nenapadne. Já ji viděl první. Vzpomenu si na ní a nabije mne to energií. Mrzí mě, že se nevrátila ke zpívání. Oslava fandomu je teď trendy. Fandom a úspěch jsou slova, které už nechci slyšet. Hele, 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 tenhle výraz já znám. Co pak jsem vás někdy dostala do problému? Co je to za holky? Ahoj. Bia.